Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme informačku ohledně srazu. Jelikož je teď ten prodloužený víkend, tak mě napadlo, že bychom si mohli udělat takový prostě pohodový sraz, nic jako úplně, já nevím, prostě takový šílenýho, prostě fakt jako jenom si v kudu sednout a pokecat si a tak dále. Bude to opět v Praze, protože Prostě to je jediný místo pro mě, kde ho můžu pořádně udělat a kde se nějak tak vyznám a tak dále. A bohužel je to pro mě nejlepší možnost, takže se omlouvám, ale bohužel je to zase v Praze. Ano, napadlo mě, že v létě by jsme to udělali i někde jinde, ale to je všechno ještě ve hvězdách, přece jenom pořád jsem ještě dítě, takže úplně nemůžu cestovat po celé re republice český, takže ani na tož na Slovensko, což se prostě omlouvám, ale třeba to někdy vyjde, třeba prostě se to někdy se skupí a, a bude to fajn. Ale v tuhle tu chvíli to můžu dělat jen v Praze. Ale jakož je to takový narychlo, tak prostě je to tam. <laughs> a kdy to teda bude, kde to bude a tak dále. Um, bude to... Já se kouknu tady na to. <laughs> bude to v pondělí a v pondělí je 30. Je to na čarodějnice, bohužel to tak nějak... Já jsem dělala stream a tak dále, lidi většinou říkali pondělí než neděli, což je zejtráhnout. hned. Takže bude to v tu to pondělí a bude to od 3, 3 hodin, <laughs> 13 hodin, takže od jedný odpoledne. A kde to bude? Tak to bude na letný. Tady už můžete vidět mapy. <laughs> je to takovýhle parčíček, hezký, Jo, takhle, takhle velký prostě. <laughs> Nevím, uh, co k tomu víc říct. Mm, měla by to být letná, pokud se nepletu. Jo, je, je to letná prostě. Uh, Jest tam byla teďko nedávno a je to tam jako hrozně takový... Nevím, jestli to bylo tím dnem prostě, ale moc lidí tam jako by nebylo ani, nebo... Nevím, prostě asi jsme našli možná nějaký místo, kde nebylo zase tolik lidí. Samozřejmě, že tam prostě procházeli, ale nebylo to zase tak narvaný a bylo tam klid a byl tam i stín a tak dále. A bylo tam docela jako příjemně, tak mě tak napadlo, že bychom tam mohli být. Je to teda ale nejhorší na tom, je, že tam nejede přímo úplně metro, teda jako jede, tady můžete vidět, že je tady Hračanská. Tam se dá dojít normálně jakoby pěšky, do pěti minut jste tam. Ale dá se tam dojít hlavně tramvají, Další nejbližší město, město, metro je tady Vltavská, jo, ale dá se tam dojet takovýma způsobama, že prostě vám nemůžu ani jakoby říct, jak, jak se tam vlastně jakoby pořádně dostat, ale tady vám takhle přehodím obrázek s klasickým metrem, já to udělám tak, že pojedu na Hračanskou, protože já do Prahy se dostanu na Veleslavín a z Veleslavína pojedu na Hračanskou, na Hračanse vystoupím a já metrem, teda tramvají, pardon, se mi to plete, tramvají pojedu na tu Šárku, ale prostě my minule, když jsme tam byli, poprvé teda, což bylo teď, prostě jsme tam byli, jednoduše to jedno, a bohužel u náměstí republiky jenom teď metro nefunguje, výstup u Paládia funguje jenom u um, prostě Vlak, vlakového nádraží, teď si myslím, že Masaryčka tam je, teď si nejsem jistá Takže na to bacha, kdybyste chtěli vystoupit u Palátka, od kterého to jede tramvají, tam jsme se minule dostali 26. A takže další prostě verze, jak se tam dostat. Ale je prostě strašně moc, strašně moc kombinací, takže vám to úplně nemůžu říct a nechci vás úplně tahat nebo říct, že byste měli udělat tohleto a tamhleto, to si budete prostě muset najít sami, myslím si, že Pražáci se tam prostě nějak dostanou. A ten sraz je hlavně pro Pražáky. Tady můžete vidět potřebu, abyste prostě nastoupili, nebo potřebu, abyste se dostali k týdletý zastávce, jmenuje se Sparta. Tady můžete vidět čísla, jakýma to tam jede, já to rozkliknu, ano, pro, pro to. Uh, jede tam teda 1, 12, 26, 25, 8, 12, to už jsem říkala, že jo, um, osmička. Myslím si, že i třináctka snad tam dokonce ale nejsem si jistá, takže tady, tady je to prostě všechno vypsaný, jo, třináctka, prostě všechno, všechno to tady máte vypsaný, a jo, takže potřebuji, abyste se dostali tam, samozřejmě jsou to dva směry tím to, to je prostě klasika, jo? To, jo, já to udělám teda tak, že vystoupím tady, jenom taková jako inspirace třeba pro lidi, co tam nikdy nebyli, ale jakože v Praze nebo tak, tak vystoupím tady někde východ, a tady. Ech, tak, ne. Tady vystoupím a tady nasednu na nějakou tramvaj a ta tramvaj mě vlastně jakoby odveze tady tím směrem. Jo, tady byste šli pořád prostě rovně, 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 rovně a dostali byste se tam. Ale tou tramvají prostě se tam dostanete, já nevím, během dvou minut, je to prostě jedna, jedna zastávka, takže je to lepší. A když si koupíte lístek na metro, tak potom už ten lístek je i na tramvaj, že jo, tak prostě. Proč ne, hlavně já mám lítačku, takže, o, tak. No a pak se dostanete sem což je to asi nejhlavnější, tak se dostanete takhle sem. Tady, tady je zastávka uh, z tohohle směru. Uh, druhý, ten, ten druhý směr, jakoby tady odsuď. Od toho palátka, jak jsem říkala, tak tady je jedna zastávka a když já pojedu od té hráči, což je tam, tam tím směrem, tak uh, přejedu vlastně jakoby na tuhle stanici. Jo, Pak už jenom prostě stačí, když to tady přejdete, takhle sem kdo pojede tímhle tím směrem, tak tady a prostě tady. Tu, se sem prostě dostanete, to jako se jenom rozlínete a uvidíte. No a tady je nějaký nějaký parkovací něco, nevím, tady uvidíte spoustu autobusů. Tak já bych ten sraz uh, udělala, nebo jako začala, bych tady u téhle krásné značky, OK, že prostě tady uvidíte, jo, prostě tady, jo. <laughs> um, chci to teda od jedné hodiny s tím, že tam budeme čekat uh, 20 minutek plus minus. Uh, ne, minus, ne, jenom plus. <kly> uh, na opozdělce a tak dále. Po případě si když tak vyměňte čísla, když tam budete mít kamarádky, abyste prostě věděli, kam půjdeme, protože půjdeme přesně tady rovně do toho parku, půjdeme někam rovně, pak tam trošičku zatočíme, ale jakoby nejde úplně popsat, kde budeme sedět každopádně, když tak, když tak jako, my nepůjdeme moc daleko, ale tak když tak jako nic vám nezbývá nic jiného, než to tam projít a hledat partu jich holek asi jako. <kly> no, Hmm, takže to by bylo asi kde teda, jak se tam dostat a tak. A co nějak sebou, nebo tak, um, já bych to chtěla udělat prostě jako takový klidný, fakt jako pokec, jenom se prostě, jak tam říct, prostě sejdem, pokecáme a tak dále, nic nic jako asi nějak převážně nebo úžasně důležitýho. S tím, že by bylo asi super, že kdo má možnost, tak přiníst deku, aby jsme si měli na co sednout, jako ono by se dalo sedět na trávě, my jsme tam minule taky se na trávě, ale bylo by lepší určitě vzít deku a, a po případě třeba, já nevím, něco, něco na zub, třeba nějaký brambůrky, bonbóny, něco prostě, aby jsme, nevím, na zub prostě jednoduše. A potom taky třeba, kdyby, kdo by mohl vzít karty nebo nějakou společenskou hru, že bychom si prostě fakt sedli, měli tam fakt jako jídlo, bavili se jednoduše a hráli hry, strandy a tak dále, prostě si to užili. Plus ještě asi doporučuji, abyste si vzali třeba, já nevím, flašku vody, nebo tak. Ona tam je, nějaká restaurace nebo něco takového, ale myslím si, že je lepší, když, budu, když budete mít po ruce prostě v bodu, nebo něco, jo. Já si myslím, že já teda nevím, jak dlouho tam budeme, každopádně, fakt si myslím, že by to bylo lepší. <laughs> Ohledně rodičů, když se vás tam třeba někdo poveze nebo tak, tak to rozhodně nevadí, jo, nezakazuju, není ani určitě žádný věk, prostě fakt jenom si přijít, pokecat a tak dále. Jo nic tak nějak jako vážného, řekněme, prostě si to užít takový hezký odpoledne. Vím, že je toto to pondělí ty čarodějnice, ale snad, snad jako se najde pár lidí, co tam zajdou. I kdyby prostě jsme tam skončili jenom pět lidí, tak s... mě by to nevadilo, protože aspoň... Stravinsky odpoledne, hashtag osemělá Natka. <laughs> Takže, tak. M -m, přemýšlím, co ještě říct. No a já si myslím, že tohle to bude všechno. Hrozně se na vás těším, protože já úplně miluju srazy, je to úplně něco jinýho vás vidět v realitě, než prostě vás vidět v pixelech ve hře. Je to prostě smutný fakt, ale jako já chápu, že ne každý může přijít, ale je to fakt jako zážitek a jsem vždycky za to strašně ráda, když vás vidím, takže už se nemůžu dětka, doufám, že přijdete, že se pobavíte a tak dále. Říkám, jako nic moc, ani nemusíte nic nosit, ani žádnou hru, ani prostě nic, jenom přijít, ale říkám, že kdo může, tak by bylo úplně super, kdyby jste něco třeba přinesli nebo tak. Já sama taky budu něco přinášet, takže tak. Plus ještě tady mám zkaz od Anit, že kdo jí přinese bublifuk, tak ho bude milovat nejvíc na světě, ok? <laughs> uh, pokud se na něco zapomněla nebo tak, a nebo se potřebujete na něco zeptat, tak určitě se nebojte napsat dolů do komentářů, prosím nebojte na mě naštvaní, že je to zase v Praze, ale prostě taky jsem pořád ještě dítě jako vy, takže úplně nic moc velkého, zatím ještě nezmůžu. Takže jo, děkuji, že jste to dokoukali až sem, pokud máte nějaký dotaz a tak dále, už jsem říkala, tak v popisku videa nebo v komentářích, já se tady s vámi a zatím.